Příští zastávka Mašovská. Vážení cestující, dovolujeme si vás upozornit na nutnost cestovat v našem autobusu se zakrytým nosem i ústy, výhradně respirátorem nebo na roušku. Vážení cestující, dovolujeme si vás upozornit na nutnost cestovat na našem autobusu se zakrytým nosem i ústy, výhradně respirátorem nebo na roušku. Příští zastávka Trnovany Bohosudovská. Trnovany Bohosudovská. Příští zastávka Trnovany Brtov. Thank you.
Trnovany, Modlonská. Příští zastávka, Trnovany, Somel. Vážení cestující, dovolujeme si vás upozornit na nutnost cestovat v našem autobusu se zakrytým nosem i ústy, výhradně respirátorem nebo na novou školu. Nám zapomněl zastavit, víte to? Na sebe tě se dělá. To, a ten to taky, a bylo stopka, tady kluč to mačkal. No, ha, byla stopka. My tam stojíme jak blbý a vy jak jste... Já jste ten kluč taky já, jo. Tak to... sto, ale stále ty pitomci tam... Jsou horší věci na světě. No právě, no jasně, no. Ale fakt ten kluč zvonil a já stála u dveří. Ano, dveří. Naschle. Thank you.
zastávka Plavecká hala. Thank you.
Zastávka Benešovo náměstí. Vážení cestující, dovolujeme si vás upozornit na nutnost cestovat v našem autobusu se zakrytým nosem i ústy, výhradně respirátorem nebo nanorouškou. Jo, ty budeš tady. Budeš tady. Budeš tady. Tam kurve, všechno, nevím, to spíš nějaká, když to bylo víc těch aut. Nevím, něco tam. Ale přitom žádná bouračka, nic nevím, vím, že něco pod kolem. Nevím. No, nevím. No, na Sometě tam stály auta, přímo, nevím, tam bylo, nevím, 4 auta, měly varovky. Nevím, co tam bylo. A pro mě tam bylo jedno auto a plno lidí tam stálo u toho, nevím, co to bylo. Tak to bylo možná ono, protože taky jo, sanitka. No, nevím, přitom ale žádná sanitka nic tam nestála. Ale po něj, po cestě, víš. Jo, takhle.
No, tak jestli... Po 9. hodině. Nám je to jedno. Já svíčkovou jim normálně. Ale
objezd školy. Příští zastávka Panorama. Noční a další týden má není. Říkala. Příští týden, no. No, samozřejmě. Tak já si ráda, že budete podobně. Končná zastávka. Prosíme, vystupte.